Bělanina, nebo také též Michlova jeskyně, se nachází na jižním svahu vrchu Bořeň, což je znělcová kupa, která je dominantou ze širokého okolí. Bořeň je zajímavý tím, že díky mrazovému zvětrávání během čtvrtohor má velmi pestrý a dynamický reliéf, což znamená, že tady můžeme pozorovat spoustu věží, pilířů, samostatných skalek a podobně, které vznikají díky tomu, že postupně hornina podléhá mechanické erozi. Tím pádem se celý blok Bořně rozvolňuje, neboli řada menších útvarů ujíždí směrem níže do údolí, což dalo za vznik další pseudokrsové jeskyni, před kterou právě stojíme. Bělanina jeskyně je tzv. Jeskyní dynamickou, což znamená, že jí neustále proudí vzduch, pravděpodobně tím pádem má asi nějaký horní neprůlezný vchod, kdy se zde nedrží v zimě chladný vzduch, podobně třeba jako na jeskyních na Bukové hoře, ale opravdu je tady stálá cirkulace. Bělanina jeskyně má délku asi 11 metrů a je to taková dlouhá, úzká trhlina, která stoupá směrem nahoru až do neprůleznosti. K Bělanině jeskyni se váže několik pověstí. Podle jedné z nich zde žila zlá čarodějnice Bělena, která zde vařila jedovaté lektvary. Podle další se zde zase ukrývá zlatý poklad, který se otevře pouze chudým a poctivým lidem. Bořeň jako taková je rájem pro nejenom speleology, ale i horolezce. Je zde obrovské množství horolezeckých trás. De facto i přímo nad vstupem do Bělaniny jeskyně vede po tzv. Připadlém pilíři jedna nepříliš obtížná cesta.